Dělej sakra nic! Policie města Brookhavenu, stůjte! Pinkáč, šlápni na to, uhybný manévry, kámo. Teďka mě ten Mengoš určitě už nechytne. Takhle. Jo, krásně se mu objel, ten ňouba vůbec neví, co čekat. Tak, a tady se hezky schová, tady mě určitě neuvidí. No, kde sakra zmizel? Někde tady je. Ach jo, tak kam šel? Jubinkáčku, takhle to chlapče chodí. Já mu dám, kámo, mě tady honí, jsem nejlepší v hodičkách. Ještě když mám tady tu lambu, ale to už mají fízlové. No nic, jedu. Tak, a sokro. On do mě normálně napálil, vyšachoval mě. No paráda, ještě se mi hulí z motoru, to se ty myslí vážně ten šašek. Tak jo, dangl si, teďka hezky pomalu vyjdeš z auta. Ani mě nehne. To jsem si přesně myslel, tak jo. Konečně jsem tě dostal. Chlapům to trvalo několik let, ale teďka seš konečně můj. To asi těžko. Tak jo, šlapí na to. Ne, co to sakra? On mě podvedl, stůj. Dělej, šlapí do té káry. Rychle jedu. Tak, teď už to jenom vycounout. Tak, dobrý. Konečně tomu Bengáčovi hezky uteču. Sakra. Co je zase tohle? Tak jo. A konečně konec srandy, chlapáku. Tak, jo. A tudy už hezky neprojedeš. Jasný, rozumím, rozumím. Tak to vezmu. Co to? Policie. Co? Počkat moment. Dobrý. Co to? Kamu, já jsem tady nové zablokovaný. Jo, tak jo, honem. Tak. Šup. A ještě tady. Šup. A už ani krok, Danglesy. Ty krás, oni mě snad normálně obklíčili, co to má znamenat. Tak, Danglesy, teďka půjdeš pěkně s náma. Je ti to jasný? Hele, dávej si na ně bacha. Je totálně vyčúraný. Jasný, šéfe. Tak co, Danglesy, bude to? Nikdy jsem se necítil tak trapně. Počkej, teď ti něco napadlo. Danglesy nikdy nevzdává. Jen bych tu potřeboval turbo na trojku. A mějte se, trapáci. Tak jo. Stůj sakra, dostaneme ho. Dělej uhybný manévry, wuhu. Tak, jumpuj to a teďka, sakra. Tak tohle jsem nevypočítal. Bolí mě celá šiška a auto je na maděru. Co si teď počnu, kam půjdu? Tak jo. Tak jo, šéfe, sakra, zase mi to podjelo. Zkusím to vycouvat, jo, jejda. Promiňte, šéfe. Tak jo, Danglesy, a teď půjdeš konečně s náma k soudu. Dobrý, vzdávám se, stejně jsem si zničil si oba zlíka, horší už to být nemůže. Slyšel zo. Jo, to teda slyšel. Asi neví, co ho čeká, co? Upřímně nevím, co mě čeká, nějaká odměna. Stáhněte ty zbraně uši. Vždyť se prakticky už známe. Tady z těch hodniček. A to jo, ale ještě jsme tě nikdy nechytili. Všechno jednou poprvé. Nebude určitě tak hrozný. Danglesy, konečně se setkáváme. Napodobně, ale musí tady být ty Bengoši, co tady sakra chcou. My tě kontrolujeme. Navíc, dostaneme odměnu za to, že jsme tě lapli. O tom se ještě promluvíme. Každopádně, Danglesy, za vaše chování konečně ztrácíte řidičský průkaz. Od teďka nebudete moc řídit vozidlo. Co, jako auto? Vy mi chcete sebrat řidičák? Děláte si srandu. Co když odmítnu, nebo co když vás neposlechnu? Tak to je jednoduchý. Při neposlechnutí hned půjdete bručet. Je to vlastně na vás. Tím to berte. Jako naprosto poslední šanci. Potom jdete sedět. Takže nemůžu sednout do auta. Nesmím řídit. Konečně žádný honičky. V Brookhavenu bude skvělé. No to právě nebude, kámo. S kým se budete honit? Budete se nudit? Budete jenom papírovat? Ale prosím tě, budeme třeba dělat... Večkat. Nebude to fakt nuda, Gary? Nebude. Dostaneme odměny za to, že jsme toho šaška chytili. No pane Souče, já vám děkuju a mějte se. Sakra, to snad není možný. Počkej, Danglesy, ještě jsem neřekl to nejdůležitější. Taky máš pokutu 2000 robuxů za extrémně rychlou jízdu, abych nezapomněl. Cože 2000? Kamu ten týpek se normálně zblázil? Kde to má teďka jako sakra vzít? No Danglesy, přeju příjemnou jízdu domů. Hele, tamhle máš dokonce autobusovou zastávku. To jsem ti poradil, co? Zadarmo. Jo,
to teda poradil, hele? Já pojedu stopem, tak. Prostě tady budu stát a stopovat. Určitě se tady najde někdo hodnej, který mě bude chtít pomoct. To by tady sakra muselo něco jet. Co tady sakra děláš? Sleduju. Vidíš ho, hňupa. Snaží se stopovat. Konečně přijde k rozumu a bude klid. Počkej, auto. Pane. Halo. Kámo, teď stopuju. Pardon. Co tu sakra dělá si srandu? On se na mě normálně vykašlal. Ach jo, no dobrý, prostě to musím vzít po svým. Tak jo, co si sám neuděláš, to nemáš. A teď sakra zastav. To bylo těsný. Tak, teďka vypadneš z té káry, protože tohle auto se zabavuje, slyšíš, to vypadně odsud. A co? Ale tohle je moje auto, to nemůžete udělat. Koupil mi ho manžel k narozeninám. No vidíš to, manžele koupí nový. Ale já se potřebuji dostat domů, jak tě neštvi. Svoje Lambo jsem si rozflákal. Co? Vidíš to taky? To sakra vidím. Hej, Anglesi, ty chceš asi bručet. Jo, a to hnedka. Pánové, učím... sakra... O čem to mluvíte? A vidíme, co děláš, ne? Jo, normálně chceš ukrást auto a jet tím autem, to jsou dva trestné činy. Ale ne vůbec, tady paní mě normálně chce vzít autem domů, že jo, paní? Ne, nechci! Zmrkni ty mrcho, nebo to na tebe našiju. Jejde, ano, pánové. Samozřejmě, že ho ráda vezmu. Je to moc milý pán. Počkej, neschovává tamhle ganu, ukaž to. Co? Ne? Já jsem se s ní domluvil, že jo, paní? Tak jo, hele, sedneme, v klidu mě odveze. Jo, pánové, žádný stres. No dobře teda, tak jo. Přeju hodně štěstí, mějte se. Jo, kam to bude, Danglesi? Kam by to asi bylo, ty náno, ty nevíš, kde bydlím, to už to přejela. Aha, to jsem nevěděla, takže nahoru. No jasně, nahoru a uvidíš, tak. Tak, jeli jsme přímo tady u mýho baráku, jo, hezky mě semka zavez, až pěkně před práh. Dobře, tak, už jsem tady, a co to bude? Počkej, tatko, já si tady hraju, co je tu za paní? Jo, sakra, to snad ne, tato paní mě jenom vzala, víš, Luigi, protože... No však mu to řekněte, že jsem přišel o řidičák. Sakra, tomu mám teďka říct, že jsem s jinou ženskou, nebo že jsem přišel o řidičák. Ani jednu říct nemůžu. Tatko, rozmysli si, co říkáš, maminka je doma, nebojím se jí to říct. A sakra, já ti nevěřím, smrade. Mami! Luigi, co se děje? Počkat, kde se krav v tom autě? Jejda, sorry, ženská. Ale to je zlásko, moje klasický přepadení, dívej. Tady ta ženská se ta jenom válí. No, nevím, mami, mně se to nějak nelíbí. Měli bychom prozkoumat důkazy. Jo, to klidně prozkoumejte. Proberte třeba kufr, sakra dělej. Tak, plantni to. Jo, a řekněte mi, až to budete mít hotový, já musím běžet, tak. To je pořád něco. Doufám, že jsem zahladil všechny stopy. Zbavil jsem se všech důkazů a půjda. Dneska jsem to zmákl na jedničku. Jo, konečně ráno, to je tak skvělý. Musím se na ty 2 litry a počkej, kdo mě odveze. No tak to je jedno bengáči nějaký. Počkej, když teď nemám řidičák, tak můžu pít za volantem, protože vlastně za volantem nejsem, ne? Jo. Nic skvělejšího neznám, než se pořádně vydrinkovat nějak. Hele, máš malouku, beru si auto, jo? No, Dangli, tak to nevím. Včera si tady přijel s nějakou ženskou, navíc tady jenom nějaký taxikářský. Nevíš, či jako je? Taxikářský? Jejda, to bude asi z minulýho týdne, to jsem... Jejda. Tak, a jsme tady, pane Danglesi. Tak mám oči, ne? To byla partoška, hele, díky moc, kámo, bylo to fakt výživný. No a počkat, tak snad jako budete muset zaplatit, ne? Je to 400 robuxů. 400? Kámo, ty se zbláznil, ne? Tak já ti dám tady za tu flašku. Ne, pane, dáte mi za to peníze. Je to moje práce přeci. Tohle říkáš práce, jo? Ach jo, hele, dám ti něco jiného. Dívej se na to, mám tady pro tebe mystery box, který nemá cenu 400, ale dokonce 4000 robuxů. Co ty na to vezmeš to? Kolikže? 4000? Tak to začíná být zajímavý, jenom... proč je tam napsaný bomba? Tak
protože mý dárky jsou vždycky bomba. Hele, popadni to a neotravuj je. Tak, měj se. No teda, stačí to rozbalit, jsem zvědavej, miluju dárky. Určitě tam bude něco skvělýho. Co? Vy jste mi tam dali jenom bombu. Však si to měl tam napsaný, měj se. No panečku další odkráglovaný, tak tohle bychom měli. A jo, tak to už vím, odkud ty ten taxík. Jo, no dobře, tak ten si vezmu v klidu. A stejně se s tebou nebavím, to včera bylo nějaký podezřelý. Nechci být žádná stíhačka, ale tohle je moc. Jo, je to moc, já si taky myslím, že tady takhle stíhat. Já, kde je ten taxánek? No tamhle, na svým místě, teď už do něj jenom sednu. No a co? Jungle si, a mám tě. Dali mi za úkol tě sledovat. Jako k čemu, o čem to sakra mluvíš? Mám tě kontrolovat, ty si nesedneš za volant. Teď si řekl, že si tam chceš sednout. No ale já jsem neříkal za volant, já mám totiž řidiče. Jejda, to jsem nevěděl. A kde pak je ten řidič, já ho totiž nevidím. Se chystá, ne, počkej tady, já ho netka donesu. Sakra, to mě jako budou sledovat pengáči. Promiň Marshmallowku, musím si něco zařídit. Hele Špekouku, vím, že máš dneska takovou jakoby dietní klec, to znamená, že nebudeš hrát aspoň 3 dny, ale potřebuju tě. Dobře, tatko, to zní jako něco za něco, viď? Jo, budeš můj řidič. Jakoby, tatko, já taky nemám řidič, jak není už to jedno. Ne, aspoň nepůjdu do lochu já, dívej, tak, paráda. Bengušovi to vůbec nedošlo, hehe. Je, jsem rád, že teda ten Dangle hezky seká latinu. Je, počkat, ale sakra, děcko přece nemůže být řidičák. Obalamutilně. Okamžitě zastav, Dangle si. Do prčic, zastav, co bude průšvih. No taťko, kam potřebuješ? Jajda, mě se to ruce špatně řídí. Jajda, co to taky? Kámo, děláš si ze mě srandu, jak jsi tohle udělal? No to nevím, taťko. Tohle se mi nikdy nepodařilo. To je snad světový rekord, ne? Ty jsi normálně jumpoval a hodil jsi to přímo takhle na špicu. Právě, taťi, jsem dobrý. A hlavně, že jsme nezpůsobili žádnou dopravní nehodu. Co to sakra? To byla šlupka. No, jako bych to neříkal, smrady, za všechno můžeš ty. To asi těžko, taťko. Moje hlava... sakra, za tohle mě vylejou. Způsobil jsem dopravní nehodu. Přesně tak, kámo, za všechno může ten policajt. Lidičky, měl mě na starost. Ale já tu dopravní nehodu nespůsobil. Pomozte mi. Tak to vidíš, Luigi, vždycky to dopadne dobře.